Roman Kovařík z Babile a hanebně utekl až do Španělska. On za neměl by být volbou číslo jedna, asi já, ani dva, a hmm. jestli mm. tři. a budu faní ten Montno hlavně kvůli McDavidovi. tom to nebude to mít jednoduchý a ten kus 20 jako odpovídá. Já tu. bych věřil letos Martinovi Nežasovi, že myslím si, že pro českého, československého fanouška letošní sezóna může být hodně zajímavá. Filip Ronek a Vancouver a mohli by se letos podívat poměrně vysoko. Je to mladý kluk, pokud bude hraje všech 82 zápasů, tak hmm. věřím tomu, že by těch 100 bodů mohl atakovat. Tak čau, ahoj, je to tady. S, uh, už 88. epizoda saskarského podcastu to nemá kam, tímto teda do bostu zdravíme uh, pastu. A možná i na toho dneska dojde, protože jedním z témat, kterým se budeme dneska věnovat, je NHL. No a tím prvním, ale kterým začneme, tak je naše česká fotbalová repre, protože je reprepauza, pauza, vrací se Liga národů a my odehráme zápasy s Albánií a taky na Ukrajině. Dneska jsou tady se mnou dva bookmakersy, Timo Polinský, čau. Čau, Martine, ahoj. Na no premiérově je Kuba Grossman, čau. Ahoj, ahoj. Kdo jste se těšil na rozbor derby a Romana Kovaříka, tak musíte ještě týden vydržet. Necháme co trošku uležet. Roman Kovařík z Baběle a hanebně utekl až do Španělska před tím výsledkem. Takže nebojte, příští týden se vrátíme k Lize zase a k výsledku. No a dneska jdem teda na českou repre. Kluci, viděl jsem vám trošku do poznámek, jste naš dneska, tak se těším, s <laughs> jakýma kurzema dneska nás. Tak Česko-Albánie očekávání od zápasu. Kdo začne? No, klidně si toho ujmu. Uh, asi, asi určitě to nebude jako jednoduchý zápas, protože pro Českou repre jako žádný zápas už není moc jednoduchý. A uh, s Albánií nemáme že v poslední zkušenosti úplně nejlepší, když jsme loni prohráli 3-0 vlastně v kvalifikaci na euro. Takže na druhou stranu může tam být ta motivace se trošičku pomstít a, a vrátit jim to, co nám způsobili. A tehdy vlastně byl ještě v křesle Jarda Šilhavý, mm -hmm. teď, už, teď už Ivan Hašek, takže ono, možná se to jako prašťaku hoď, ale třeba, třeba se teďka ty karty obrátí, no. Jak to vidím já, uh, my když jsme hráli s Albánií tu kvalifikaci doma, tak jsme vlastně remizovali jedna jedna, ale byla to teda uh, podívaná jako na jednu bránu. Hmm. Uh, Albánci tehdy dali uh, jediný gol vlastně z jediný střely, který, kterou, kterou měli na bránu. Uh, u nich to byla jiná písnička, tam vlastně uh, Mojmir chytil červená karta v nějaký 37. minutě, pak se ten zápas podle toho odvíjel. My jsme tam potřebovali úspěch, dostali jsme tři fíky a uh, šli jsme domů 3-0. Uh, já si myslím, že ta Liga národů obecně bývá trošku víc jako otevřená. Není to tak uh, sevřený taktikou jako třeba právě kvalifikace na velkou akci, ať je to euro nebo mistrovství světa. A uh, Myslím si, že podle toho ten zápas bude i vypadat, že by to mohlo být trošku nahoru-dolu. Uh, my tu obranu nemáme nejpevnější, dostali jsme gol v posledních sedmi utkáních a myslím si, že Albánie bude pokračovat v tom, co nám ukázaly ty předchozí dva zápasy a že opět uh, gol dostaneme. No tak já navážu na tu obranu tvojí. Krejčí v karetním test, trestu, uh, koukám, že vypadl zelený a zima, uh, místo nich bořil uh, holeš, tak uh, jsou to tyhle hráči, kteří teďka mají fazonu ve Slávi, který by mohli hrát uh, v tomhle zápase. Asi se to nabízí, jak, jak ty vlastně říkal, že ta naše obrana není jako úplně skálopevná. A naopak ta obrana Slávě teď jako docela šlape, těch gólů moc nedostávají, vlastně nejenom obrana, ale i vzadu Tonda Dakinský jako dá se říct, chytil formu. A, takže asi postavit to třeba na, na Honzovi Bořilovi s, s Holešem, mm. doplně to o a jestli budeme hrát zase ten tříobráncový systém, mm. tak se to nabízí postavit to na něčem, co jako teď funguje. Takže proč ne? No se zajímavé, jak Spartani budou kousat teda Bořila, jako v repre. jestli, nepřijde, jestli repre nepřijde ještě o pár fanoušků, jako, že už teďka je to takový, Já bych tam Bořila nedával, já si myslím, že... Uh... Má formu? Asi, asi jo, ale uh, do budoucna tam ta perspektiva asi uh, Česká repre a Honza Bořil už úplně není hmm. a já jsem spíš uh, fanouškem toho uh, zkoušet ty mladé kluky, dávat jim tu příležitost v té repre a získají ty zkušenosti, to ne v zápase s Albání, v uh, Lize Národů, kde jinde uh, se ty kluci mají oťukat, uh, když potom přijde nějaká velká akce a potřebujeme je na euru nebo uh, snad třeba někdy na mistrovství světa. Když se posunu ještě za obranu, uh, brankářská jednička pro tenhle zápas, kdo by měl chytat uh, v nominaci Jedlička, Kinský, Kovář. Uh, Kinský se posunul z 21, má skvělou formu ve slávě, teďka dva inkasované góly uh, za 10 kol. Uh, je on ta jednička, je on, by měl nastoupit za Ačko. Jo, asi se to nabízí, jak jsem jako říkal, je to něco, co funguje, Slávě prostě ty góly nedostává, Kinský udělá nějakou chybku jako výjimečně. Ne, ne, že by každý zápas byl prostě stabilní a stoprocentní, ale ta, ta to jistotu teďka dostává do nohy i do ruky. Takže já bych se toho nebál. Asi se nabízí, jestli hrajeme dva zápasy, mm. možná protočit oba dva, to znamená třeba jednou Kinský, jednou, jednou Kovář. Nebo otestovat si jedličku vlastně, proč ne? Je to, jak říkal ty je to liga národů, je to soutěž, která jako sice samozřejmě může nám pomoct v kvalifikaci, může nám pomoct dál, ale ale zároveň je to v podstatě takový oficiálnější přátelský utkání, takže jako proč ne, proč se to nevyzkoušet. No. Já bych volal úplně stejnou cestu, doufám, že se Ivan dívá a nasadil bych <laughs> Kinskýho do jednoho zápasu a Matěje Kováře do druhého. OK. Uh, první zápas Kinský, to znamená Albánie, nebo, nebo je to jedno? Co, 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 co myslíte, že je důležitější ten zápas? Je vůbec nějaký důležitější? Jsme třetí v tabulce, musíme nahrát body no, ideálně no, jako s oběma, takže... Asi by bylo fajn nastartovat ten, ten dvoj zápas teďka bírom. vlastně výhrou. A s tím, že jsme větší favorit proti Albánii než proti Ukrajině, tak uh, pojďme do toho jako hned z ostra a, a kinský tu formu má, takže já, já bych ho volil spíš do toho prvního zápasu. Hmm. A uvidí se třeba, třeba, se chytí, zachytá perfektně a možná si pak Ivan řekne, proč ho tam nedat znovu? A pak se to bude říkat na každém našem srazu a máme jasnou jedničku konečně po... A jim jdeme od, od Petra Čechán. <laughs> já souhlasím s tím, že ten zápas to Albání je asi důležitější, protože je dobrý se do toho dvou zápasu hned jako dostat dobře se nastartovat. Překvapil jsme tím teda, že tím, že je ten zápas důležitější, tak by zdal právě Kinskýho, a hmm. já bych do toho důležitějšího zápasu asi volil jistotu v podobě Matěje kováře, ale jo, shodneme se asi je důležitý na rozdíl od toho předchozího represrazu do toho vstoupit správně, hmm. úderně od, od první minuty a ten zápas vyhrát hlavně fajn, že konečně se vlastně Kínský vůbec dostal do té reprezentace, už dlouho se potom volalo, jo, jo. pořád chodil do 21. Tam se mu vlastně paradoxně nějaký zápasy úplně nepovedly, ale jako to už byla otázka času, kdy to prostě musí přijít. Jo, jo. už ten, se tam... vlastně řešilo, jako proč, mm. proč, proč není proč mm. ještě vy tak konečně, konečně Prešeně se tam tak. dostal. No. Vypadalo to trošku jako s tou nominací Bůh já, když nejdřív byl vlastně v 21. nominaci, tak zase, zase už na sociálních sítích lítalo spoustu komentářů, a, a hejtu na, na reprezentaci, ale nakonec tam dostal a tak snad se předvede. Snad se předvede, no. Uh, Hoši, útočná síla, uh, Ložek, má, Fazonu, uh, chodí ve slávy, taky mu to kope, <coughs> tak uh, kdo za vás střelec, koho, koho si dá případně na tiket, uh, komu věříte, že, že by to mohl prokopnout? No zase nabízí se <laughs> Slávii ve formě, takže zase tam <laughs> dá toho chorýho. <laughs> jo, podařilo se mu, dá se říct, ty derby. Uh, má formu, je, je, prostě jako v nejlepším věku, dá se říct, na vrcholu své formy, hmm. takže jako, asi bych tam dal chorýho a asi bych si ho dal i na tiket. Ale okay. já vím, že jsi tady poprvé, že Martin je slávista, ale můžeš říct <laughs> Pavel Schulz, to <tady> je úplně <laughs> v pohodě. <prý. laughs> <laughs> Můžu? Můžu, ale řeci jenom, Pavel Schulz je tam záložník a to máš chorý hrťák, a prostě kdo jiný by dávat gol než hrťák, jo. To je fakt, že jako na hrod se tam asi jako hrodi, Nicméně Schulz provod, obrovský silná záloha za mě i, i do hmm. ofenzivy, tak pro mě asi jsou tyhle hráči, který já budu dávat na tiket a zkoušet, že by, že by, mohli dát gol. Co a Já bych dal hloška. za mě jako velká fotbalová kvalita, jak už ve Spartě, tak potom vlastně odchod do Leverkusenu a teď přestup do Hoffenheimu. Hmm. A problém byl v tom, že nehrál, když hrál, tak ty výkony nebyly úplně dobrý, těžko říct, jestli je to kvalitou nebo nějakým třeba mentálním rozpoložením toho hráče, přece jenom prostě přechod z té naší české ligy do toho velkého německého rybníku může být těžký. Uh, teď se chytil Gólově, uh, tu kvalitu má a uh, pokud dostane šanci v repré, tak já věřím, že se prosadí. Uh, Honza Kuchta je tam taky v dominaci, uh, mm -hmm. ale asi nečekáme, že si úplně zahraje. No, otázka jakou formaci vůbec Ivan Hašek jako postaví, protože ve městě jsou dá se říct čtyři jako klasičtější hroťáci. chorý Čvančara, uh, právě Kuchta a vlastně po dlouhé době i Honza Kliment. Mm. Takže je otázka vůbec, si budeme hrát na jako jednoho hrťáka klasického, nebo se tam budou motat dva. Ale jako, asi upřímně si pojďme říct, že Honza Kukta neměl by být volbou číslo jedna asi ani dva, hmm. a pokud jestli tři, vzhledem k formě Honzy Klementa. Ale je to, jasně, je to otázka. No my jsme každopádně říkali ještě před natáčením, že je zajímavá Saska mohlo být, že dá gol střídající hráč. Přesně tak, střídající hráč dá gol. Uh... Zvykne se to hodně točit tady v těch zápasech z povahy těch zápasů. A máme tam kvalitu na té střídačce, respektive ty hráči na té střídačce jsou kvalitou velice podobní těm, kteří budou startovat. Ani my tady vlastně se nejsme schopni úplně shodnout, kdo třeba v tom zápase nastoupí v začátku. To znamená, tohle může být určitě zajímavé. Je to takový, uh, 60 minut se nudíte a čekáte, koho tam, koho tam trenér pošle, uh, ale těch 30 minut na konci to pak má krády, takže jo, je to zajímavý. Už doufám, že se někdo brzo zraní a pátý že tam si, ten střídející To, zjde, to si, ale to si samozřejmě Ale ta šance se ti pak samozřejmě jako zvyšuje. No a česko albánie je celkový typ Uh, za vás teda dáme, dáme to, zvládneme ten zápas. Já jsem koukal, vyhrál na nás 1.69, takže jsme jako poměrně velký favorit na, mm. na letný pátek. Musím říct, že lidi nám uh, zatím úplně nevěřej, že by snad sázeli ve větší míře Albány, je přece jenom je na ně kurz 5-1, uh, jestli se nepletu, uh, ale ten poměr toho, že je to česká repre, je to favorit, tak úplně neodpovídá rozložení těch sázek. Mm. Jo? Jsou tam prostě uh, náznaky toho, že se našim tolik nevěří, že jsme vybouchli z Gruzí, uh, Ukrajinu jsme zvládli, ale taky bylo to takový kostrbatý 3-2 a uh, hodně divoký. Uh, takže lidi zkoušejí i uh, toho outsidera, uh, tudíž Albány ve vysokém kurzu. Mm. Já si myslím, že to zvládneme. Myslím si to především z toho důvodu, že ten uh, druhý zápas v Albány byl ovlivněn právě tou červenou kartou. Uh, doma jsme <laughs> přejeli herně, výsledkově ne. A uh, za mě to vidím 2-1 pro nás. Hmm, okay, já, já, já budu souhlasit s tím, budu taky na straně toho, že, že Česká repre vstoupí do toho dvojzápasu úspěšně, mm -hmm. vyhraje. Byť teda kurz 1-6, jako nevím jestli bych do toho úplně jako šel, takhle čistou jedničku, možná spíš bych hledal nějaký handicap. A, a nebo, nebo třeba počet gólů Albánie do Andru se taky nabízí. Jo? Teď mm -hmm. já, Bavili jsme se o té obraně. Já bych trošku brání, věřil, to že, přesně, že a budem, zóna. že budem držet spíš ten míč, budeme dominovat a Albánci se jako budou spíš soustředit na nějaký breaky. OK, okay. No jako jednička 1,69, kdyby to byl Roman, tak bych řekl, že to asi nemá hodnotu úplně, <laughs> trošku by asi vyčinil, jako bukis, <laughs> proč, to není, proč to není víc. Co se s tím bude dít s tím kurzem? Asi předpokládám, že Češi budou trošku víc věřit asi nám a že to půjde dolů, ne, předpokládám. Já si myslím, že to dolů. Myslím si to především protože že uh, lidi sází většinou tak ten den dva dopředu, hmm. uh, což v době tohleho vysílání ještě není. To znamená, ten zájem poroste. Uh, a myslím si, že ta skupina těch lidí, kteří budou věřit našim, ať už uh, z nějakých pragmatických důvodů, anebo čistě kvůli tomu srdíčku, tak bude výrazně větší než těch, hmm. kteří zkusí překvapení a proto ten kurz padl. To je otázka, co převáží, jestli to srdíčko jako český repre, anebo si převáží to ten jako hate v českých fanoušcích v český repre. Uvidíme. Já věřím, že srdíčko. Srdíčko Já, je víc než hate, takže mělo, mělo, to si pamatujte. Mělo, mělo by, mělo by a mělo by. podle srdíčka. <laughs> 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 ok, a, tak přeskočíme ještě na ten druhý zápas. Uh, Ukrajina, Ukrajina, Česko, který se bude hrát v pondělí uh, na neutrální půdě v Polsku ve Vroclavi. Uh, trošku jsme naťukli už sestavy a mm. takové hmm. věci, nicméně, co asi čekat od Ukrajiny? Uh, máte máte připraveno? Jo, jo, já jo. jsem si to nastudoval trošičku soupisku Ukrajiny a, a, jako není to úplně dobrý ze jejich pohledu. Mají zhruba, zhruba 14 hráčů mimo zraněných mm. nebo, nebo z jiných důvodů nebudou hrát. Z toho třeba jako 7-8 by se mohlo podívat do základu, teoreticky. Jsou hráči jako Zinčenko, jako Cihankov, Mikolenko, Brankář Lunin. Jsou prostě jako stavební pilíře, a bez nich to bude jako dost složitý, bude spoustu v, základu, v základu bude spoustu hráčů, který jako nemají takové zkušenosti s reprezentací. Ve Vroclave bude určitě jako spoustu fanoušků ukrajinských v uvozovkách domácích, takže ten tlak na ně bude hmm. a nevidím úplně Ukrajinu jako takového favorita, jak třeba zatím teď kurzově si stojí, No, spíš bych tam teď jako to český srdíčko jako spál na ten tiket proti no, Ukrajině. <laughs> no já koukám kurzy Ukrajina 25 a Česko 325, hmm. což je hodně lákavý tam Tam už by Roman tu hodnotu mohl vidět. by, ško... <laughs> by Roman tu hodnotu viděl. Co myslíš ty zápas? A já mám v poznámkách uh, Ukrajina silná vyhraje a tahle ta poznámka se pomyslně škrtla asi před 15 vteřinama, když Kuba začal mluvit o uh, množství zraněných hráčů na straně Ukrajiny. To znamená, uh, tohle je pochopitelně citelná ztráta. 14 hráčů je strašně moc. Uh, I když tam pravděpodobně zůstane Mudrik, Dovbyk, uh, což je velká ofenzivní kvalita na straně Ukrajinců, tak uh, musíte nějak prostě poslepovat. Uh, ten kurz je zajímavý, uh, tím myslím obecně, uh, myslím si, že kurz na Ukrajinu půjde nahoru. Uh, hodně samozřejmě napoví ty první zápasy, uh, jak uh, Čechu proti Albány, tak Ukrajinců proti Gruzi. Proti Gruzi, no. Mm. proti Gruzi už tam se odrazí vlastně to, jak to zvládnou. Uh, já bych viděl hodnotu možná uh, v 0 2 uh, mm. v neprohře uh, našich. Uh, 1:6 1-6, tam aktuálně koukám. 1 6, jo, což, což mě přijde zajímavý. Já mám tu neprohru rád, hraješ prostě dva výsledky ze tří. Mm. Uh, a, za, začínáš už ten tiket, už jako vychází už s prvním s výkopem. To takže vlastně nic nepotřebuješ od začátku, tě. že, což je jako příjemný. A, jo, jo, takže to je fajn. A jo, a, kdyby Ukrajina byla v plné sestavě, mm. tak navzdory tomu, že jim vlastně úplně nevyšlo euro podle představ, tak já a, jsem třeba i na euro v nich viděl takového jako černého koně, což se teda a, neukázalo, a, Schořil jak papír. Ale a, teď teď jdu jako na stranu Čechu. Mm. Naštěstí s tou ofenzivní sílou, naší, jako teoreticky, gol bychom dát mohli. A, kolik inkasujeme, jako všechno mi říká, že ten kurz 3,25 má fakt jako velkou hodnotu to zkusit, no, nebo to neprohru. Jo, Ukrajincům bude chybět právě jako hlavní levej back Mikolenko, bude jim chybět pravděpodobně i střední defenzivní záložník, mm -hmm. bude jim chybět i náhradní střední defenzivní záložník nejspíš, takže jo, to je přesně to, kde by ty, ty slabiny mohly být a mohly by je naše využít, takže jako, proč ne? Po pravé straně vašek černý bude tam možná vytrat trošku toho, toho nového levého beka. Uvidíme. No panové, tak to je jako optimističtější, než jsem možná čekal jako před natáčením. A výhra našich a neprohra našich. A... Jo, jo, souhlas. No, možná jsme si naběhli na vidle, ale... no, zhodnotíme to v příštím díle určitě. Šest bodů prostě, no, počítejte po víkendu. Až, až, šest, bodů, až šest bodů, No, my tady máme občas takové jako velkový prohlášení, je, je, je. ale tak tohle si samozřejmě přejeme všichni, aby to, aby to dopadlo, aby se té tabuce se posunuli trošku dopředu. Jsou tam nějaké ještě zápasy zajímavé uh, z toho, z tohohle, z téhle reprepauzy, ještě mimo Českou republiku? Tak v těch prvních dnech uh, v tom Ačku, v té skupině A Ligi národů, uh, na sebe často narazí favorit s relativně outsiderem, ať už tam je Bosna nebo další týmy uh, hmm. ve hře. Uh, kde ale to začíná být zajímavý tak je potom pondělí, uh, kdy vlastně Nizozemsko narazí na Němce a Belgie bude hrát s Francií, takže to jsou takové dva zápasy, kde se střetnou ty uh, top týmy, uh, jeden proti druhému. Zápase Holandanů s uh, něm, něme, Německem hmm. očekávám spoustu gólů. Už vlastně ten první zápas skončil 2-2, jestli se nepletu, to znamená i tady si myslím, že uh, těch gólů uh, pár uvidíme. Belgie, Francie, tam tuším, Francie vyhrála 2-0 první zápas. Tam je to pro mě strašně načitelné. Uh, obecně ty zápasy Belgie, uh, Lukaku dokáže dát tři góly, jiný zápas uh, trefí čtyři tyčky z malého vápna uh, netuším vůbec, jak by ten zápas mohl dopadnout, ale mm. určitě to bude jako super podívané. Já, já se těším na vlastně úplný pol, než to za teďka Timo zmiňoval, ty top týmy, tak mně se, tam, mě se tam líbí zápas Gibraltar San Marino. To, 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 je co boje asi, asi dvou možná nejhorších týmů na světě, reprezentačních nebo evropských. Aspoň. Přesně tak. A vlastně San Marino nedávno vlastně v září, na tom zářivém srazu, tak porazili Lichtensteinsko. To, jako A to byla druhá, první, první výděla, nebo druhá v historii, druhá Celý, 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 celý ropravu, asi po 20, 25 letech jako Aha. tak třeba na to navážou na to, na tý, v té euforii. Oni si to pak porohráli teda, myslím, že v Moldavsku, ale, ale s Gibraltarem proč ne, To kurz, něco kolem 2-2 na, na neprohru. Mm -hmm. A v těch zápasech vlastně jich padá obecně jako strašně málo gólů, vždycky jeden, maximálně dva, často i žádný. takže tam to bude jako o jednom gólu, nož na náhodným, ale… OK, takže přibřel tam San Marino Andre na goli. Zajímavý, zajímavý tip. Tě. Tam jsem koukal 1,47 nebo kolik, 1,5, něco takového, takže ten kurz není úplně mm. velký, ale uh, vlastně, jak říkal, kupa těch gólů v, v TTS skupina na mm. No, jestli se nepletu, no, horší není, ne? D, no, 8, kuseli, 8, no, tak, tak v té <laughs> obecně těch gólů není mnoho, takže mm. jo, pro někoho, kdo má rád uh, nižší kurz a uh, větší jistotu, jo. tak <laughs> 1,5 na Andre. Okay, tak to jsem řekl, pane, já jsem říkal, tak budeme rozebírat Španělsko nebo Anglii nebo Francii a <laughs> svůj zápasu Gibraltar na <laughs> San Marino. Jo? Okay, a každopádně ta první půlka, první půlka té deprepauzy, jste říkali, uh, pátek nic moc, zápne, nebo favoriti proti, hmm. proti, outsiderům většinou, tak hmm. očekáváte nějaký plachty nasázený? Asi, asi je, to, je to trend, Nebylí Asi, se to. Když, když, se tohle děje. Jo, určitě, teď na mátkou si vybavuju Anglia s Řeckém a, a podobný, podobný uh, matchupy tam vlastně jsou, to znamená, uh, velice pravděpodobně tam budou pěti, šesti jakovky, kde opravdu hmm. ty favoriti budou hrát s těma slabšíma soupeřema a tohle bude pravděpodobně preference většina, většiny klientů. Je to, je to tak, že favorit prostě táhne nejvíc asi. asi Přesně tak. Favorit, ať to liga nebo repre, tak favorit v kurzu je 1, 3, 1, 4, 1, 5. Nejčastější typ na tiketu. Takže proto my občas fandíme, občas, Proto my tady ve Fortuně fandíme <laughs> outside um, Proto převádně. se pak zaměřujeme na San Marino a podobný týmy. <laughs> <laughs> je to tak? No pánové, OK, repre pauza. Těším se, dva zápasy. A podle toho, co jsme si tady řekli, tak to vypadá na velmi optimistický... Um, Pokračování podzimu, no. Cashback, no, cashback. Cash Potřebujeme tu repredu už naší teda trošičku jako nakopnout. Už jako x let se, se, se nedaří prostě nastartovat a trošičku se svéznout na nějaký vítězný vlně delší a tak Třeba třeba teď to startuje, ale konečně. Já, já jsem vlastně ještě <laughs> říkal Kubovi eh, před natáčením, že co se, co se mi líbí a co já vidím jako pozitivní, tak je věkový průměr té naší mm. nominace, kdy vlastně my tam, a když vezmu útok a zálohu, máme jediného Honzu Klementa, který má 31 let, jinak tam všichni jsou uh, pod 30. Mm. A co se potom týče obrany, tak tam máme vlastně uh, Holeše, Bořila, který jsou na 30, ale jinak je to všechno jako do 30 let, což je velice jako perspektivní. Mm. Pokud ty uh, kluci budou hrát v těch svých klubech, uh, budou hrát spolu v té repre zvyknou si na sebe, tak prostě v tomhle seskupení jako uh, se skupení můžou hrát uh, několik sezon, což je potom pochopitelně velká síla toho manšaftu, takže tam vidím perspektivu. A s tím, že nás čeká kvalifikace na, na mistrovství samozřejmě, tak, uh, tak uh, bylo by dobré, aby se to konečně ustálilo trošku ten tým, aby jsme tam našli zase nějaký, nějaký lídry a nějaký uh, základní kameny, o který si můžeme mluvit. Máme jako spoustu mladých kluků i v 21, který by teoreticky tu šanci mohli do budoucna dostat. Takže já bych osobně možná v té nominaci rád viděl ještě jako víc mladých kluků a pak na nich to stavit do budoucna a trošičku si je vypiplát. Ne s tím tu, tu tvář reprezentační, nebo tu, kterou Ivan Hašek chce jako prezentovat, tak prostě v nich, do nich do ně vtloust. A aby se postupně pak dostali v, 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 do, do ty role lídra. No? No, no, klasická generační obměna, jenom mám pocit, že u nás ne. v Repra už se to děje trošku jako delší obměnil dobu a furt, už dlouho, no? furt, furt Se nechce ta generace nějak jako chytit. No. Tak, tak uvidíme, výhled, výhled dobrý. To byl fotbal, pánové. A ještě jsme s byli jedno téma, v dnešním to nemá kam, a to je NHL, protože ta se konečně naplno rozjíždí. Odstartovala dvěma zápasy v Praze, kdy hráli Sabres proti, proti Devils, no a teďka konečně se to vrací do Ameriky. A čekají nás opět Bezesné noci a, a přes kolik? Přes 50 kol základní část. – 82. – 82, 82, 82 zápasů. – Neskutečný, neskutečný. – Až do června v podstatě. Až do června. Máme to samozřejmě všechno vypsané a říkali jsme si, že se koukneme na nějaký favority. Uh, před pár dílama jsme tady už je rozebírali s Kovkou, uh -huh. ale tím, že to startuje teď, je to aktuální téma, tak samozřejmě pojďme se podívat. Já jsem se koukal, že uh, největším favoritem na celkový vítězství je Edmonton, finalista minulého ročníku uhum. a samozřejmě Florida. Uh, Edmonton kurz 9, Florida kurz 10. Uh, tak ptát se Bookmakeru, jestli to vypsaný správně, <laughs> asi <laughs> nemá smysl úplně. Vám, že jo, no. <laughs> a, jo, je to těžký, speciálně tyhle ty americké soutěže, ať už je to hokej, basket, baseball, americký fotbal, tam opravdu každý může porazit, každý je to trošku jiný oproti uh, tady evropským fotbalovým soutěžím, takže uh, tomu odpovídají mimochodem i ty kurzy samozřejmě, kdy hmm. uh, na největšího favorita 9, což je uh, velice lákavý kurz. Uh, je to teda Edmonton, uh, jak si správně říkal, je to ten uh, poražený finalista Stanley Cupu z uh, loňské sezóny, kdy vlastně Edmonton mocně dotahoval, prohrával 3-0 v té sérii, dotáhli to do zápasu zápase, myslím, že mohli být snad i první tým v historii NHL, který to otočí. Je to tak, no. A uh, bohužel se jim to nepovedlo. Uh, posilovali opět, opět hlavně do útoku teda v té off-season, v té off letní přestávce. Přivedli Viktora Arvicona a švédský útočníka, přivedli Jeffa Skinnera, což byl dlouholetý hráč, útočník a, Buffalo Sabres. Takže tu neuvěřitelně nadupanou ofenzivní sílu vylepšili ještě o další dva a ofenzivní kameny Uh, otázka, jestli už to není uh, mnoho, už někdy může být na škodu. A myslím, že jsou poprávem největší favorit. Mm. Otázka samozřejmě bude jako každý rok v Edmontu, jak to bude šlapat v obraně, jak to bude šlapat v bráně, uh, kde se jedničkou stal uh, Stuart Skinner, takže už mají dva skinnery. Uh, já jim budu letos hrozně fandit a uh, budu jim hrozně fandit hlavně kvůli McDavidovi. Hmm. Já jsem ho nikdy nijak, když jsem ho samozřejmě jako velice respektoval a obdivoval za jeho výkony, tak jsem nikdy nebyl nějaký velký fanoušek uh, Konora, že bych si k němu našel nějakou jako hlubší cestu. Nicméně uh, je to pár dní, co jsem viděl záběry právě po tom prohraném uh, sedmém zápase, kdy vlastně on dostal cenu pro, myslím, nejužitečnějšího hráče hmm. celého playoff. Hmm. A teď vlastně tam byly záběry z té šatny, kdy on byl úplně zničený. Fakt tomu hokej dává strašně moc, je skvělý lídr. jestli si to prostě někdo za mě teď jako v NHL zaslouží, tak je to tenhle ten hráč a já budu fanit monton hlavně kvůli McDavidovi. No, byla by hrozná škoda, kdyby takový hráč jako je McDavid, vlastně generační jako světová třída, vlastně extra talent, který hmm. tady jako dlouho nebyl možná nejlepší hráč v historii, dá se o tom jako asi docela mluvit, tak by byla hrozná škoda, kdyby takový hráč v životě nevyhrál Stanley to, to, je prostě, takové sobě patří, prostě jako takový, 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 hráč, který se nerodí často, aby skončil pak kariéru, jako tady, přesně jak říkal, s má jenom záběrama z, z, kabiny, kde jako pláče nad tím, že sice jako vyhrál cenu pro nejúžitečnější hráče playoff, ale mm. mu to vlastně úplně ničemu, protože, mm. protože nepostoupili. To prostě ten nevyhráli. Každopádně, Edmonton je nejsázenější zatím. Okay. sázkaři ho volí nejčastěji na tiket. Druhý nejsázenější Martina, typuješ si Boston. Ano, správně. Nedomluvili <laughs> jsme se. Opravdu ne, ale, ale nabízí se to. Ačkoliv Boston je v kurzu 201, což z něj dělá asi 6. 7. největšího favorita není ani v top trojce, tak. Samozřejmě Češi, Pastrňák, zase nabízí se to. Proto, proto jdeme ve velký míře za Bostonem. Mm. Boston vyřešil před doslova pár hodinama velký otazník v bráně, kdy konečně podepsal svoji jedničku Jeremy Svejmena na 8 let. Takže získali tu potřebnou jistotu do té do defenzívy. Uvidíme, jestli i co do výkonu, ale minimálně co do toho personelu, tak už vědí, o koho se opřít. Mm. A, a, zase to bude letos prostě stát celý na Davidovi. Máme 88. díl, takže si pojďme rovnou říct, že <laughs> kurz na to, že Pasta vyhraje nejlepšího střelce NHL je 8 1. Tak zase nám to krásně schází dneska, teda ty osmičky. Já, já, tam hodně. A uh, uvidíme, co postem předvede. Hmm. Uh. No a kurz 20 je, není úplně jako nízký, teda. Není, to, není to úplně... Není úplně. nízký, na druhou stranu Boston tu svoji zlatou éru, jako měl už třeba ty tři roky zpátky zhruba, kdy ještě vlastně Pasta hrál v tyto plajně s, s, Maršánem, Bergeronem, no, Bergeron, potažmo s krejčím. Teď už přeci jenom, jak jsme se bavili o tý generační obměny, třeba český repre fotbalový, tak Boston prochází tou obměnou jako taky. A Maršán už je jako trošku za řekněme si. Pasta je sice... Už před vrcholem, už se blíží tomu svým vrcholu, ale je tam jako sám. Pavel Zacha, jako dobrý týmový hráč, ale taky to není úplně jako extra tahon, který by sbíral prostě 50 gólů ze sezónu. Takže prostě to nebude to mít jednoduchý a ten kus 20 jako odpovídá tomu, že by neměl patřit mezi okruh jako nejužších favoritů. Hmm. Na druhou stranu není to tým úplně jako bez řomce. No ale pasta kurz 8 na střelce, to si musí jako fanoušci dát. Je. to, je, to nemá kam, To je skoro povinnost, <laughs> to nemá kám, přesně <laughs> tak. No. Co další Češi v NHL? Máte tam nějaký typy připravený? Na to? Já bych věřil letos Martinovi Nežasovi, který vlastně dlouho to vypadalo, že s Karolénou se rozloučí, pak nakonec, teda nakonec domluvili na smlouvě, ale teď přípravu měl docela povedenou, mistrovství se tam měl vlastně exkluzivní, asi lepší si moc představovat ani nemohl. A vypadá to, že by mohl dostat tuto proliv týmu, ať už prvním potažmu, druhým útoku, na první přesilovce, bude to stát na něm, bude to stát samozřejmě na Ahoy a, a dalších, ale ale měl by být jeden z těch, který to potáhne. Mm -hmm. jsem i toho Pavla Zachu, který bude pravděpodobně hrát právě s pastou v lejně. Uh, Ti s určitě budou taky jako ťukat docela hezky. <laughs> A pak samozřejmě se nabízí otázka jako na Golmany. Těch tam máme klasicky jako hodně. Mělo bych tam být zhruba 5-6, který budou chytat jako často, jako jedničky, potažmo takový ty dvojky, které se často střídají. Takže jako z českého pohledu to může být docela zajímavý může to být zajímavý i ze slovenského pohledu, který tam mají spoustu nových mladých kluků, ať už jako Šimon Němec, Samuel Honzek a podobně. Hmm. Takže myslím si, že pro českého československého fanouška letošní sezóna může být hodně zajímavá. Ty jsi zmiňoval útočníky a, a brankáře, takže na mě zbyli obránci. A Radko Gudás a velká poklona za to, že vlastně dostal C jako jeden z mála Čechů v historii mm. NHL. Takže i když tam nečekám žádný a velký výkony, co se týče sbírání kanadských bodů přímo, přímo od Radka, tak si myslím, že a ten jeho přínos tomu týmu bude, bude zcela odlišný. Ať už je to nějaký mentorování těch mladých kluků, vedení toho týmu, anebo zkrátka čistit, čistit a čistit, a to bude jeho úkol. Na opačném pólu tohle toho se nachází podle mě Filip Hronek, který prošel skvělou obměnou, Co do výkonu, ve chvíli, kdy přestoupil vlastně z Detroitu do Vancouveru. Loni prožil skvělou sezónu, hrál výborně. A Vancouver je ten tým, když tady zaznělo několikrát slovo obměna, který tou obměnou procházel posledních pár sezon. Myslím si, že tak rok, dva zpátky se jim podařilo tou obměnou úspěšně projít. Teď se jim to skvěle poskládalo na papíře. Už vlastně asi druhou sezónu A teď furt čekají na ten velký úspěch. A, a, a čekáme na ně i my a, a furt si říkáme, ty, kdy to přijde, jsme to skvěle poskládaný dopředu, dozadu, a v bráně to taky není nějak špatný, což u těch týmů, který kladou hodně důraz na ofenzivu občas bývá. A, to znamená, za mě Filip Ronek a Vancouver mohli by se letos podívat poměrně vysoko. Ok, No tak na to navážu otázku mojí oblíbenou. Černý koně uh, celého ročníku. Já jsem ji trošku viděl do že tady mám, máš připravený. Mám dotič? asi, šest černých koní. <laughs> těžký, těžký, si nějaký vybrat. Ale kdybych si měl vybrat fakt jako jeden, tak mně uh, mě se docela líbí Otava. Otava, protože uh -huh. ta <laughs> už asi po šestý týden tý zmínit nějakou jako obměnu a, a obnovu týmu, ale ti tý tým taky prochází. Tý, mají hodně mladý tým, který už se dostává do té role, do té pozice jako vyspělýho hráče nebo poblíž tomu, tomu vrcholu své výkonnosti. Jsou tam hráči jako Kečák, jako Šticlé. to jsou jako tahoni, který prostě budou sbírat ty body ve velkým. Podařilo se jim podepsat konečně jako velmi kvalitního golmana, Linus Ulmark, který vlastně dělal tabelní dvojku loni v Bostonu. měli tu svou bromance se, se svým jménem právě. Hmm. A všechny ty jich objímačky, plácačky po každém zápase. Tak teď, teď už odešel na, na, solo kariéru do, do, do Otavy a tam čekám, že tohle s tím pomůže. Mají v obraně šikovného Jakea Sandersa. taky za mladý kluk, který bude pravděpodobně na první přesilovce to tam rozdávat od modrý. otávat do playoff kurs 220, proč ne? Mm. Kuba, sází, kuba sází, na mládí a půl na stáří. A mně se líbí a, kurs kurz 20 na vítězství v podobě a, Nešvilu. A, Aha. Než byl měl v podstatě uh, nejlepší off-season, uh, nejvíc postiloval, uh, alespoň tak se shodli odborníci uh, v Americe. Uh, přivedli Steve Nastemko z uh, Tampa bay, přivedli uh, Marshall Salta z uh, Vegas. A zase posílili, posílili, ten útok, mají tam Filipa Forsberga a vzadu Romaniosi, a zase dlouholetá stabilita té obrany. To znamená, a Nashville si myslím, že bude hodně nahoře, mají veškerý předpoklady pro to, aby hráli dobře. 4-40 je případně potom kurz na výhru divize. Mm -hmm. V té divizi jsou vlastně s Dallasem a s Coloradem, to znamená, tyhle ty tři týmy by si to měly eventuálně rozdat o to, kdo tu divizi ovládne. Okay. Já bych na to navázal, protože Colorado to je přesně, Colorado, je přesně ten tým, kterým jako nevěřím. Takže ten typ 4-4, že by mohli vyhrát tu svoji divizi, se mi taky docela líbí. Colorado mm. je vlastně postavený na McKinnonovi s, s Rantanenem a, Makarem. A, a, teď jako už nic víc vlastně kolem toho. Jo? už je asi dva roky zraněný, měl by se sice vrátit, ale po asi několika operacích kolené jako, to ne, asi už jako nebude ončo. zároveň jejich brankář jako Georgiev, jako fajn, ale není to úplně jako někdo, na koho by se mohli jako extra spolehnout. A týmy, prostě, které jdou na titul nebo jdou na výhru třeba aspoň v té základní části nebo té divize, musí mít prostě jako stabilní jedničku, která potáhne ten tým a pak se to staví teprve na, na tom Golmanovi. Colorado, no prostě, prostě jako nevěřím tomu. Sice je vysoko v kurze, hmm. Colorado je, dejme tomu, jako top 5, top 6 favoritů hmm. na titul, ale neviděl bych ho tam. Takže spíš proti, spíš proti sám. Hmm, třeba bych proti Colorado, takže ten nešvil se nabízí, no. OK, páno, to byly taky jako dlouhodobější sázky, ale teď, jak mi řekněte, určitě tak vy se v tom pohybujete denodenně. Nějaké uh, nějaký podhry jsou třeba oblíbený u NHL, protože je to hodně sázená soutěž. Samozřejmě jednička, dvojka, nějaký neprohry a tak, ale co, co mají sázkaři rádi na NHL? Jsou to střelci? Jasně. Asi jo, jo. <laughs> ty byl za to dobře. Jo. Jo, jo. Je tam velká podobnost s fotbalem, to znamená, padne hodně gólů, Všichni se trafí, všichni dají gól. A jediný vlastně rozdíl asi oproti fotbalu jsou ještě kanadské body, který mm -hmm. uh, vlastně obecně v tom fotbale uh, nemáme a v hokej jo. Takže to je asi jediný rozdíl, ale, ale jo, góly, střelci, kanadské body, Opak klasika 1x2. Jasně, a před spíš over se, se, jo, se tlačí, jasně, že prostě vlastně NHL padají góly. Tak to. Hmm. Přesně tak. nebo třeba i jako vyloučení střely na bránu, Kdybych bych se chtěl bavit jako celý zápas tím, že bude tlačit nějaký, nějaký hákování, nějaký podrážení, <laughs> případně jako střely na bránu, to je jako věc, sadíš si, dejme tomu, že bude 60 střel na bránu, každou minutu tam tlačíš, že to jako nahodí na toho golmana, a to nahodí ty modrý, je to tam nějaký dorážky, je to jako sázka, kterou taky klienti mají rádi, že hmm. něco, co se jako dobře tlačí v úvozovkách. No já si koukám na ty, na ty dlouhodobější, uh, máte tady vypsaný hokejový speciály k základní části a uh, jsou tady super věci, mm -hmm. typu, že v základním zápase padne 15 a víc gólů mm -hmm. a, a podobné věci, tak uh, uh, kdo tohle vymýšlí? vlastně? <laughs> Či je to práce tohle, to pochopte to, se. To je taková jako týmová práce. <laughs> <laughs> tak my máme samozřejmě skupinu mm -hmm. expertů, kteří se věnují hokeji a přímo NHL, mm -hmm. uh, neděláme to. První sezónu máme to tady vlastně stabilně každý rok, předtím než uh, samotná NHL začne. Snažíme se to uh, v té nabídce, pokud to jenom trošku jde držet i uh, po těch prvních kolech, mm -hmm. uh, což vlastně se děje i teď, už máme, uh, nebo respektive New Jersey už mají za sebou spolu s Buffalem první dvě kola, stejně to v té nabídce máme. Uh, Většinou, většinou je to, jak říkal Kuba, týmová práce. Je to o tom, že si dáme dohromady několik uh, speciálních sázek, který uh, klienti mají nejradši, který by mohli být zajímavý, snažíme se přinést něco nového. A potom vlastně ta stavba kurzu uh, ve velké většině případů funguje tak, že každý si za domácí úkol okurzuje tu danou příležitost. Z toho potom vznikne nějaký průměr a ve chvíli, kdy vidíme třeba odchylky v rámci určitý sázkové příležitosti, tak máme zkusku, bavíme se o tom, proč mm. se třeba dva ty experti od sebe takhle moc jako rozešli a na základě potom té společné diskuze vzejde ten, ten, ten cílový kurz. Ale ve většině případů se jako kluci shodují. Mm. OK, pánové, no, máme hokejové speciály, hokejové statistiky, vítěze NHL je toho spousta, co si můžou naši klienti samozřejmě vybrat a sadit si. Tak koneční slovo Edmonton, vítěz NHL. Jo, jo, Edmonton... No, se za... na vidle trošku. <laughs> <po letu. laughs> <Nabíháme laughs> Ale bude si to až za rok vyhodnocovat. <laughs> to se už <laughs> přesně. Mně se líbí v těch speciálech, že by nejlepší střelec soutěže mohl dát 60 gólů a Aha. víc že vlastně loni Ostr Matthews měl jako super střeleckou fazonu, jak like 69, tam střílel, atakoval 70 magickou hranici, nakonec jí nedal, ale v kurzu 2.10, proč ne? Jako Matthews samozřejmě bude jako hlavní favorit nejlepšího střelce, hmm. bavili jsme se o tom Pastovi. Uvidíme, jak moc mu to, to bude jako zachá s Lindholmem vlastně s novou posilou a nahrávat. Případně tam jako pokaždý může někdo vlastně vyběhnout. Dreisaitl, McDavid, to jsou jako takový klasický a depětina na, na nějaký ty individuální trofé. Hmm. Plus prostě někdo přesně může vystřelit, jako JT Miller nebo ně, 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 nějaká taková, jako, nějaký černý konc se vždycky může objevit. A 60-golová 60 hranice v 82 zápasech, samozřejmě, se někdo jako nezraní. Hmm. Myslím, že kurzu 20, Réal. dal bych si to. Uh, já jsem si vybral ještě teda z těch speciálů dlouhodobých, Konora uh, Bedarda. A hmm. uh, ten zažil skvělou uh, nováčkovskou sezónu, navzdory teda tomu, že se o tom tolik nemluvilo, protože čekágo obecně uh, nehrálo uh, úplně dobrý hokej, tak on zaznamenal 61 bodů v 68 zápasech. To znamená, měl téměř uh, bod na zápas a ten, ta kvalita té sestavy uh, nebyla dobrá. Oni letos uh, celkem posilovali, byli poměrně aktivní, v rámci off přivedli uh, do útoku několik zajímavých men uh, ta druhá sezóna je vždycky taková jako zlomová, přelomová pro toho nováčka. Uh, on ukazuje, že je prostě uh, trošku jiný dítě než všechny ostatní, co se hokej týče. A my tam máme kurz pětku jedný na to, že zaznamená 100 bodů mm -hmm. v sezóně. Mm -hmm. A to si myslím, že uh, by mohlo být reálný. Pochopitelně uh, riskujete tam trošku nějaký zranění, jakmile vynechá 10-15 zápasů, už to asi nedožené. Uh, ale pokud je to mladý kluk, pokud odehraje všech 82 zápasů, tak mm -hmm. věřím tomu, že by těch 100 bodů mohlo atakovat. OK, kurz 5, pěkná, pěkná sázka. dostal, dostal novou posilu vlastně Tera v k sobě útoku, uh -huh. což je jako hráč, který pomáhal vlastně Ahovi tady k podobným metám, takže tohle se by mu mohlo pomoct. OK, no, tak pánové, NHL, jak říkám, startuje, spousta zajímavých typů, čeká nás přes 80 zápasů, 80 kód, mm -hmm. to bude neskutečný. Uh, koukněte na naší nabídky, máme tam toho spoustu, snad jsme vám dali i nějaký inspirace. No a my se vrháme na poslední segment, oblíbený, a to je tiket na víkend. Uh, a já tady můžu trošku prozradit, že jsme se o tom už trošku bavili a našli jsme tři uh, schodní kurzy, uh, ale na úplně jiný soutěže a úplně jiný, uh, na úplně jiný, uh, sporty, tak uh, Timo, začni asi ty. Já, já si myslím, že ještě potřeba doplnit, že to bylo tak, že jsme jako hledali tři stejný kurzy a ty jsme flákli na tikety. Samozřejmě jsme vybrali to, čemu věříme a to, čo, co si myslíme, že uh, může výjít a s náhod jsme se teda dostali všichni tři na stejný kurz. Uh, já jsem šel uh, do hokeje, uh, je to uh, zápas Vancouveru proti Philadelphia, uh, jednička na Vancouver, uh, kurz uh, Mohu říct, pokud bude jasný, kolik máte vy. Jo, řekni ho. Kurs 1,98 teda na čistou jedničku. OK, tak to je první 1,98 na, na týke, <laughs> Tak Kubo, co to tu... Moje 1,98, se vrátím, se vrátím zpátky k českému fotbalu, k český repre. Mně se líbí, že by mohlo v zápase s Albánií padnout aspoň 9 rohů. A ten důvod, proč, je jako možná taky trošičku tipnej, ale vlastně v posledních dvou vzájemných zápasech tak bylo 5 rohů, což mm. je jako málo. Standardní je přesně jako 8, 9, 10. A prostě tak nějaký ten nekoselský jako rozum nebo nějaká intuice mi vzadu v hlavě říká, jako že Jo, přece po třetí v řadě nemůže být takhle málo rohů, To už jako je divný. <tězvíc> Takže já věřím tomu, že, že tentokrát už jich tam napadá trošku víc. A... statistika to musí změnit. Přesně, to už, je to musí zlomit. to, to už nejde. Po třetí v řadě to už nejde. <tězvíc> OK, tak to je druhý kurz 98 a já jdu na fotbal a já se dál hledám nějaký trošku jako jiný ligy. A, přestože je reprezentační přestávka, tak v pátek je dohrávka irský ligy. Uh, Derry City nastoupí proti Bohemce, ale ne proti té české, ale proti té proti z Dublinu. Uh, a já jsem koukal, že oni spolu hráli už minulý týden a, Derry vyhrálo na Bohemce 2-0, hráli totiž pohár irský. A teďka se potkávají v Lize, takže Derry má vítězství nad tímhletím týmem. myslím si, že, že je zvítězí tentokrát, tabuce jsou mnohem výš nad Bohemians. A co jsem koukal, tak v zápasech Derry naposledy padly čtyři góly v červnu. To znamená, nepadají moc góly v irské lize a v zápase těch týmů. Takže já si dávám jedničku na Derry a dávám si méně jak tři a půl gólu a uh, překvapení kurz 1,98. <laughs> je tam taky, takže 3 1.98, 98 mm. celkový kurz 7,76. Já myslím, že jsme na takovém jako průměru, co tady, co tady vždycky hledáme. Rovnou sázím, to nemá kam fortuna, dávám do inspirace, samozřejmě se můžete inspirovat, v uh, podle nás, anebo, jak vždycky říkáme, sadit si úplně podle sebe, anebo proti nám taky, to se tady taky děje hlavně Romanovi Kovaříkovi. <laughs> tak jo, pánové, díky moc. Dneska to bylo zajímavý, velký insight do, do český repre a do startující NHL. Tybo Polinský tady byl, čau, díky. Díky, díky, Martě, mějte se. A Kuba Vrosman, díky. Taky díky, ahoj. Martin Dobrovodský, a ještě jednou díky moc všem, že nás odebíráte, lajkujete, sledujete, těšíme se se příště, tentokrát už s expertem Romanem Kovaříkem. Čau.